Dobrý den, já jsem Matěj Procházka a vítejte na tomto webináři. Potvrďte mi prosím v pravé části, jestli mě v pořádku slyšíte. Budu moc rád, jestli mi to někdo napíše napravo do chatu a můžeme se do toho rovnou pustit. Jinak zdravím vás z nádherného Mikulova a napište mi prosím taky do komentáře, odkud jste se připojili, zajímá mě to. Většinou to máme tak 50% Praha, 50% Morava, tak by mě zajímalo, jak to máme dneska. A vidím, že někdo už dává palec nahoru, tak zdravím Kristýnu. A vypadá to, že mě i v pořádku slyšíte, takže můžeme jít na to. Nachystám si tady prezentaci a můžeme rovnou začít. Cíl tohoto webináře je úplně jednoduchý. Já se vás pokusím během 40 minut naučit online marketingový systém, který vám sbírá lídy na prodávající kompletně pomocí AI. Takže nebudeme se učit žádný marketingový teoretický znalosti, nebudeme se učit, že si máme kupovat agenturu, co nám bude kupovat lídy, naučíme se veškerou tu agenturní službu dělat kompletně přes AI za 10 ceny. Ten systém, který potřebujeme vytvořit na to, abychom se někam posunuli jako makléři, je tento. Má 4 kroky. V první řadě se musíme naučit vytvářet reklamu, v druhé řadě se musíme naučit tu reklamu spouštět do mety, v třetí řadě se musíme naučit ty lídy filtrovat, čili ty poptávky, které nám chodí, filtrovat přes poptávkový kvalifikační formulář, aby se nám na tu reklamu neozývali jenom lidi, co chcou rychle nějaký odhad zdarma, ale aby se nám ozývali kvalifikovaní zájemci, už profiltrovaní nějakými otázkami, které jim je dáme ještě předtím, než jim zavoláme. No a v poslední řadě samozřejmě potřebujeme podepisovat. To už je ta příjemná část, na kterou se můžeme soustředit poté, co uděláme ty první 3 kroky. Takže toto je můj cíl. Pokusíme se to udělat za 40 až 45 minut. A předtím, než se do toho pustíme, jenom velmi v rychlosti, stručně o mě, ať tady zase jako nesedíte a neříkáte si, kdo mě tady učí nějaký marketing nebo AI, tak já od roku 2017 dělám hlavní jednu věc, a to je sběr poptávek přes online marketing. Primárně přes metu. Měl jsem jako klienty taky nějaké e-shopy, ale vždycky mě mnohem víc bavily lídy a ukážu vám proč a jak ty lídy můžete využít i vy. Mezi lety 2019 až 2023 jsem dělal výkonnostní marketing pro Octagon. To je absolutně jako moje životní pracovní zkušenost. Bylo to můj jako vysněný job, o kterém jsem jako snil, ještě jako na vysoké a při střední škole a pak se mi to opravdu splnilo. Tam jsem se naučil spoustu marketingových věcí, které používám doteď ve svém biznesu. No ale potom už jsem si prošel tím, čím jsem jako musel a chtěl jsem vždycky podnikat na sebe, takže potom, co jsem odešel z Octagonu, kde jsem měl teda na starosti veškerý výkonnostní marketing, takže veškerou reklamu, kterou jste viděli v tomto období 2019 až 2023, to byla moje práce, včetně třeba zápasu století. Takže osál jsem si velké peníze, naučil jsem se pracovat v týmu a naučil jsem se, jak ta meta vlastně funguje. No a potom jsem chtěl začít podnikat, takže jsem vybudoval 2 lídovací firmy, proinvestoval jsem kolem 50 milionů z vlastních peněz do Facebook reklamy a naučil jsem se, jak přes Facebook reklamu vydělávat. A jedna z mých firm, která dělá služby, vyhrála taky ocenění českých 100 nejlepších. Je to ocenění od organizace Comedius, které se dává mimo jiné i firmám jako Škoda, Matony a tak podobně, ale my jsme samozřejmě byli v separátní kategorii, kde jsme velmi rychle vyrostli pomocí lídů. No a potom, co jsem 3 roky v kuse sbíral lídy pro ty největší firmy ve stavebnictví, v realitách a pro jinou klientelu, tak jsem zjistil, že vlastně 100% té marketingové práce, kterou já jako agentura dělám, už v dnešní době můžu automatizovat přes AI. Takže ta agenturní služba už není potřeba. No a to už je všechno o mě a pojďme se podívat teda na to, co se potřebujeme naučit, aby jsme si vybudovali ten marketingový systém. Pojďme se napřed zamyslet nad tím, co skutečně musíte udělat proto, abyste nabrali nemovitost. V první řadě vás musí někdo vidět. Bez toho nezískáme žádného prodávajícího, to je jasný. Potom musíme dostat nějakou poptávku, protože nestačí, že nám někde visí plachta nebo reklama facebooková. My potřebujeme, aby ten člověk vyplnil poptávku a odeslal nám ji, abychom se mu mohli ozvat. No a krok 3 je rychle mu zavolat a správně tu poptávku zpracovat. Doteď jste si pravděpodobně říkali, že potřebujete dělat video marketing, že potřebujete dělat plachty, že potřebujete dělat Google reklamu, Facebook skupiny
a spoustu LinkedIn články a spoustu dalších věcí, ale toto jsou reálně 3 kroky, které potřebujete. Nic víc tam není. To je čistě racionální úvaha. No a podle mě nejlepší způsob, jak si vybudovat tento 3krokový systém, je Facebooková a Instagramová reklama. Jednak Facebook a Instagram reklamu vidí na Facebooku v České republice každý den 4 miliony lidí. To je téměř půlka republiky. Zároveň z těch 4 milionů lidí je tam zhruba 120 000 lidí, kteří teď prodávají nebo letos budou prodávat nemovitost. To je strašně moc. A pokud jste si někdy Facebookovou reklamu zapli, nebo posloucháte kolegu, který si ji zapl a nefungovalo mu to, a říká třeba, ne, chodí mi tam nekvalitní lidi a tak podobně, to nemění nic na tom, že tam je 120 000 lidí, kteří prodávají, nebo budou prodávat letos. Takže správná otázka, kterou byste si měli klást, je, jak udělám efektivní Facebook reklamu, která ty lidi zaujme a přiláká mi ty prodávající. No a naprosto fascinující věc na Facebookové reklamě je to, že já si můžu dneska vytvořit Facebookovou stránku, zapnout kampaně na lídy a už večer nebo zítra budu mít první kontakty. Nehledě na to, že mě nikdo nezná. Nehledě na to, že dělám reality první rok. Je to úplně jedno. V lídech lidi nereagují na značku, oni reagují primárně na ten obsah. No a jak vypadá teda ten systém, který si chcete vytvořit? Lidi vidí Facebook reklamu nebo Instagram reklamu, vyplní 10krokový kvalifikační formulář o prodeji své nemovitosti a ihned tam zavoláme. No a pokud se ptáte, jak nabírat 2 nemovitosti měsíčně, tak takto. Potřebuji dát zhruba 15 000 korun do Facebookové reklamy, potřebuji, aby tu reklamu vidělo minimálně 50 000 lidí v mé lokalitě, což je přímo úměrné právě těm 15 000. No a zároveň potřebuju, aby mi přišlo 30 poptávek z té reklamy. A pokud mi přijde 30 kvalifikačních poptávek, tak můžu získat 2 náběry. Jo, a toto je vlastně ten systém, který se tady budeme učit. No a co je vlastně všechno potřeba pro to, aby ta Facebooková reklama fungovala? Protože jako zapnout reklamu umí v podstatě každý, ale jak jsem říkal, je rozdíl mezi tím, jestli ta reklama reálně nabírá nebo nenabírá. Ta Facebooková reklama je dost komplexní téma a proto vás si naučit, jak to dělat jednoduše přes AI. Ale toto jsou v podstatě všechny věci, kterých my musíme docílit. V první řadě potřebujeme mít funkční koncept, který sbírá lídy. To může být například nějaký koncept na odhad zdarma, na konzultaci zdarma, ve formátu například nějaké grafiky. Za druhé, potřebujeme správně zacílit tu kampaň v metě a správně ji nastavit, tak, aby oslovovala správné publikum a běžela v té metě se správným setupem. A zároveň potřebujeme vytvořit správný kvalifikační formulář, který ty lidi odfiltruje. No a to ještě není všechno. My potřebujeme, aby se někdo o tu kampaň staral. Protože pokud jednou nahodím reklamu, nebo pokud nahodím kampaň, řekněme, s 3 reklamami, je dost pravděpodobné, že některá reklama bude fungovat lépe a některá hůře. A my musíme neustále vědět, jaká reklama funguje jak a zařídit to, aby nám ten systém vypínal reklamy, které tolik nefungují a podporoval reklamy, které sbírají lídy a hlavně schůzky. A tohle je celkem komplexní služba, proto ty agentury si za to berou 30 000 měsíčně. Nastavování kampaní v metě není žádná sranda. No a jsou vlastně 3 cesty, jak toho systému dosáhnout. V první řadě si to můžeme udělat sami, můžeme se učit Facebookovou reklamu, učit se s konverskama, starat se o vlastní kampaň a tak podobně. Kdo má více než 200 hodin času, není to určitě špatný nápad, ale utopíte na tom stovky hodin, nebudete se moc soustředit na obchody a utopíte desítky, možná stovky tisíc, dokud nezjistíte, co opravdu na tom Facebooku funguje. Druhá varianta je najmout si agenturu. Tam to může sice jako fungovat dobře, protože většinou už jsou v dnešní době agentury, co se soustředí jenom na reality, což je fajn, jenom stojí 30 000 korun měsíčně. A i tak budete muset nějakým způsobem ten marketing dělat a řešit to s nimi. Zároveň budete řešit nějaké technické věci s nimi a tak podobně, ale to je jenom pár hodin týdně. Ale ta hlavní nevýhoda je samozřejmě těch 30 000 měsíčně, že jo. No a třetí varianta je využít to AI. A to vás právě dneska naučím. Tam to funguje tak, že jednou si vyplním profil, je to na 3 minuty
vyberu si, co chci. Jestli chci lídy na prodávající, nakupující, a ten systém zanalyzuje celý můj biznis a vytvoří funkční koncepty na tvorbu reklam pod mojí značkou, pod mojí facebookovou stránkou a potom je vypublikuje do Mety a o ty kampaně se stará. Takže je to celý proces, 100% agenturní práce a mám to za pár tisíc měsíčně. No a za 5 minut vám ukážu přímo, jak to udělat. Předtím se pojďme ještě podívat na nějaké důležité věci, které jsou potřeba pro to kontextuální pochopení toho, jak vám to bude fungovat. Toto jsou reklamy, které dělají sběrači lídů v Česku. Jo? Toto je vlastně to, co sbírá ověřeně lídy na českém trhu roky. Jsou tam asi 3 jedny z největších firm na sběr lídů a vidíme, že ty koncepty, které oni točí, to je vlastně z facebookové knihovny reklam, kdokoliv může jít podívat se na facebookovou knihovnu reklam a podívat se, kdo má puštěnou jakou reklamu. A toto jsou právě věci, které, když na ně lidi kliknou, tak jdou na nějakou stránku, vyplní si tam poptávkový formulář, získáváme lead právě z této reklamy a toto je ten lead, co potom vy dostáváte samozřejmě s větší přirážkou od této firmy. No a vidíme, že ty reklamy absolutně nevypadají jako reklama. Je to úplně něco jiného, než jste zvyklí u realitních makléřů, jak realitní makléři si dávají, určitě vy si dáváte i plachty a tak podobně. Vidíme, že tato reklama je úplně jiná. Je to úplně o něčem jiným. No a proč to teda funguje na ty lídy? Proč ty firmy nabírají tyhle kontakty? Pojďme se podívat na ty reklamy. Za prvé, absolutně byste si neřekli, že to je nějaká reklama. Spíš byste si řekli, že to je nějaký chytlavý koncept a já když scrolluju Facebook a Instagram a jedu prostě v tramvaji nebo v šalině na základě toho, odkud jste, tak mě to může zaujmout na první dobrou, když prodávám. Například vidíme tam uprostřed nahoře grafiku koupíme vaši nemovitost. Pokud prodávám nemovitost a někdo na Facebook dává příspěvek, že kupuje, no tak mě to zaujme, řeknu si dobrý, tak třeba jim to prodám, že jo. A pak už vyplním nějaký kontakt, oni zavolají a přes nějakou kvalifikaci se dostaneme k tomu, že vlastně mi můžou pomoct prodat. A toto je vlastně to, co funguje nejlíp. Zároveň extrémně dobře funguje tržní ocenění nemovitosti na prodávající. Jo? Prodáváte nemovitost, zjistíte tržní cenu zdarma. Toto funguje jenom do určité míry a ukážeme si, jak to dělat správně a jak na to můžete jako jednoduše pohořet. No a další principy, které tyto firmy používají ve Facebooku, jsou, že ten text má na začátku nějaký hook, to znamená nějakou údičku, například jsi z Jihomoravského kraje, než začneš schánět realitku, udělej tohle. Jo? Nebo prodáváte nemovitost a potřebujete rychlé peníze. Nebo prodáváte svůj dům v Jihomoravském kraji, nebo to v blízké době plánujete. Toto jsou údičky. Tím já si chytnu to publikum, chytnu jeho pozornost a můžu číst dál. No a potom to má na konci nějakou výzvu k akci. To je například, po vyplnění získáte do 48 hodin profesionální odhad vaší nemovitosti zcela zdarma a budete tak přesně vědět, za kolik svou nemovitost prodat. Toto může být alternativně například, rezervujte si konzultaci zdarma s makléřem, který vám vysvětlí celý proces prodeje nemovitosti od A do Z zdarma. Každá reklama musí mít takovou výzvu k akci. No a tyto inzeráty jsou sice funkční a sbírají lídy, ale co jim podle vás chybí? Podle mě jim chybí důvěryhodnost. A důvěru nikdy nevybudujete bez svojí značky. A reklama by měla vždy běžet pod vaším jménem, protože vy si ji platíte. A toto je například alternativní reklama, která plní úplně stejnou funkci jako ty funkční koncepty, které jsme viděli. Takže vidíme tam nějaký rychlý hook, za kolik prodat, nevíte, jestli prodávat. Máme tam nějakou údičku, sedíte doma a říkáte si, za kolik můžu vlastně prodat a tak podobně. A na konci toho textu, kdybych rozbalil celý ten text, co si za chvilku ukážeme, je tam nějaká výzva k akci. Ale vidíme, že to je pod značkou makléře. Není to pod nějakou značkou prodej za víc a tak. No a reklama by taky mimo jiné měla vždycky obsahovat nějakou unikátní výhodu. A toto je unikátní výhoda, kterou má tento makléř Pavel Dufek v reklamě. Odhad je zdarma a nezávazný, stačí pár údajů a budete vědět, na čem jste. Na cenu se podívá realitní makléř s více než 22 lety praxe v realitách a financích, certifikací a znalostí toho, co na trhu skutečně funguje. Klikněte na tlačítko a vyplňte krátký formulář. Do 24 hodin vám pošlu orientační odhad ceny. Vidíme, že to není jenom klikni a získej odhad. Vidíme, že tam vím, od koho ten odhad dostávám, vím, že to bude mít asi nějakou váhu, když ten pán to dělá 22 let
a že má nějakou certifikaci a znalost, co na tom trhu funguje. Mohli bychom tam ještě přidat, že to je jenom v nějaké lokalitě, například v Brně a okolí. Kdyby byl v Brně a okolí a četl bych si o tomto makléři, který se 22 let pohybuje v této lokalitě, má to ještě větší důvěru. A to je to, co my musíme do té reklamy přidat, aby měl tu důvěryhodnost. Takže když vezmeme funkční koncept, který sbírá lídy, přidáme tomu tu důvěryhodnost pomocí této unikátní výhody, tak máme perfektní recept na to mít reklamu, která nabírá a nosí mi neustále nové zakázky. A reklama není všechno. Pojďme se podívat na to, jak sbírat reálné zájemce, jakmile někdo klikne na tu reklamu, že to je hrozně důležité. Mám dvě možnosti. Buď udělám ten poptávkový formulář krátký a otevřu to úplně komukoliv, aby to vyplnil fakt kdokoliv. To je ten příklad nalevo. Celé jméno, e-mail, telefon. Tohle může kdokoliv během vteřiny vyplnit a poslat. Ale budou mi chodit samozřejmě i kontakty, které nejsou kvalifikované, čili lidi, co chcou opravdu jenom vidět tu cenu, ale absolutně nemají motivaci prodávat. Zatímco na pravé straně vidíme formulář, který má asi 10 kroků, může mít klidně víc, a tento má asi 10 něco takového kroků, a tam už je mnohem více otázek. Samozřejmě máme tam velikost, máme tam přesnou adresu, máme tam typ nemovitosti, máme tam druh nemovitosti, dispozici a tak podobně. A potom máš samozřejmě kontaktní údaje. A toto mi právě způsobí to, že jakmile to ten člověk vyplní, tak si musí projít nějakým kvalifikačním procesem a je mnohem větší šance, že ten formulář vyplňuje vědomě a že reálně prodává. No a dost teoretické prezentace. Pojďme se podívat přímo na to, jak tyto reklamy vznikly, které jsem vám teď ukázal, nebo tyto 3 reklamy, které jsem vám vlastně ukázal u právě tohoto konkrétního makléře, a jak si můžete vy udělat úplně stejně v dnešní době na pár kliknutí. Budu používat software snapprime.com. Později si ukážeme, jak se do toho systému dostat a tak podobně. No a jakmile jsem se dostal do aplikace, tak já potřebuji udělat jeden první krok, o kterém jsme se bavili, a to je vyplnit profil. Co se týká vyplnění profilu, je to úplně jednoduché. Já se pokusím to roztáhnout co nejvíc, abyste viděli přesně to, co vidím já. Jo. Takže dostal jsem se do aplikace SnapPrime a jdu si vyplnit profil. Profil vypadá takto. Mám tady nějaké jméno a příjmení, mám tady oblast podnikání, čili makléřina či finanční poradenství. Mám tady kraje, v kterých chci sbírat lídy. Mám tady webovou stránku, mám tady stránku s nabídkou nemovitostí, čili to je ta stránka, na které máte prostě listings, čili nabídku nemovitostí. Často buď tu stránku máte na vlastním webové stránce, nebo máte tuto stránku u vaší realitní kanceláře. Ale 99% makléřů má právě stránku, kde jsou vidět vaše nemovitosti. Takže toto je ta stránka. No a potom už mi zbývá jenom vyplnit si nějakou ochranu osobních údajů. Pokud nemám, dám si tam normálně moji webovou stránku. Ale co je důležité, nějaké informace o vás. Toto může být právě, jak dlouho děláte reality, proč děláte reality, na jaké klienty se soustředíte a tak podobně, v jaké lokalitě pracujete. No a jakmile vyplním tento jednoduchý profil, tak si tady kliknu na jedno tlačítko načíst. Já už to mám teda načtené, abychom tady nečekali, ale jakmile kliknu na tlačítko načíst, trvá to asi minutu a ten systém mi udělá shrnutí mého webu a vytvoří mi tu unikátní výhodu. To je to důležité, kvůli čemu vám to hlavně ukazuju, ten profil. No to zanalyzuje moji webovou stránku, zanalyzuje to moje znalosti a řekne mi, co je potřeba komunikovat v té reklamě. A později to do té reklamy automaticky zasadí. To si ukážeme hned. Zároveň to zanalyzovalo moje značky z webu, jo, čili primární barva, to je ta značka, kterou chci mít v grafice. Toto je barva, kterou chci používat v některých grafikách na CTAčko, čili tlačítka, čili této barvě se říká akcentová, a toto je barva sekundární, takže 3 barvy, které zkrátka chci používat ve svých grafikách. Automaticky mi ten systém vytvořil tuto unikátní výhodu, vybral mi právě tyto barvy, které sedí právě s mým webem, já si to můžu jakkoliv upravit, a to je vlastně celé u toho profilu. Profil mám vyplněný. A teďka půjdeme na ten druhý krok, a to je, že si kliknu na domovskou stránku v té aplikaci, kliknu si na vytvořit reklamu, jednoduché tlačítko, vyberu si na to, tu reklamu chci dělat, čili já si tady vyberu, že jsem realitní makléř,
vyberu si, že chci reklamu na prodávající, mám tady těch možností víc, hned se na to podíváme, vyberu si teda prodávající a kliknu na jedno tlačítko vytvořit reklamu. A vidíme, že už nám došla hláška, reklama se začala vytvářet, do 60 vteřin se ti zobrazí v draftech. Toto jsou právě drafty, které ještě nemám schválené, ale brzy z nich můžu udělat reálnou reklamu. Tím, že vy měsíčně v tom softwaru máte asi 50 reklam a já chci samozřejmě si ty reklamy porovnat, nechci spolíhat jenom na jedné, tak si těch reklam tady klidně můžeme udělat víc a podívat se na ty výstupy. Takže já tady naklikám úplně ten stejný proces, třeba klidně 6krát, je to jedno, protože za 30 vteřin zhruba se nám udělá 6 nových reklam a budeme si moct porovnat, jaká se nám líbí nejvíc a tak. Ten systém tvoří reklamy na základě funkčních dat, které sbírají lídy jiným makléřům, zároveň jsou tam nalitý tisíce reklam, takže ten systém ví přesně, co funguje právě na náběr. Točí se to vždycky kolem 2 konceptů, buď konzultace zdarma, nebo odhad zdarma. A další proces, co se děje samozřejmě potom, co kliknou lidi na tu reklamu, to si hnedka ukážeme. Vidíme, že už tady mám nějaké koncepty. Já mám zadaný Jihomoravský kraj, takže mi to tady vytvořilo tuto chytlavou mapu, na kterou lidi můžou kliknout. Vidím, že tady mám nějaký hook. Vidím, že tady mám tu unikátní výhodu, která je uspůsobená té mojí reklamě. Jo, takže názor dostanete od realitního profesionála z více než 20 lety praxe, který klade důraz na právně ošetřený průběh prodeje a férové nastavení od začátku. Uvažujete o prodej v Jihomoravském kraji, klikněte a domluvíme si konzultaci. A v podobném duchu se mi tady vytvořilo x dalších reklam. Můžu si vybrat. Vidíme, že to je samozřejmě všechno v barvách, které nám ten web zanalyzoval. Jo, těch konceptů je spousta. Je tam asi více než 200, které se vám můžou vytvořit. A ta variabilita toho textu je taky nekonečná. Jediné, co je důležité, je, že se to vždycky točí kolem 2 konceptů, odhad zdarma a konzultace, a vždycky je to napsané tak a vytvořené, aby to fungovalo. Takže řekněme, že jsem si vybral tuto reklamu a chci si ji pustit do mety. No tak, nebo takhle, ještě předtím, než ji schválím, ukážu vám toto tlačítko, tady je taková lupička, na ní když kliknu, tak se podívám na náhled celé reklamy, jak vypadá na Facebooku, jak vypadá na Instagramu a jak vypadá na počítači, čili kompletní náhled. Zároveň si můžu tu reklamu upravit, když kliknu na tuto tuštičku, můžu si tady upravit text, čili nadpis, můžu si tady upravit celý text, který je v té grafice, a můžu si nahradit i svoji grafiku. Pokud se mi grafika nelíbí, chci si nahrát svoji fotku, můžu kliknout na tlačítko nahradit a nahradit to svojí fotkou. Pardon. No a jakmile si vyberu reklamu, která se mi líbí, mně se třeba líbí tato, tak já si ji schválím a teď potřebuji udělat už jenom jednu věc, a to je vybrat si rozpočet, který na tu reklamu chci do mety dát. Když říkám do mety, tak to znamená, že ten rozpočet půjde jak na Facebook, tak na váš Instagram. A zvolíme si rozpočet. Já doporučuji minimálně 500 Kč denně. A další věc, co si musím zvolit, je kraj. No a kliknu si uložit a schválit. A ta reklama už teď míří do mého reklamního účtu v Metě, kde zhruba za 30 sekund bude spuštěna automaticky díky této aplikaci, která je s Facebookem propojena, a budu sbírat lídy. Takže nemusel jsem jít nikdy do žádné mety, nemusel jsem nic nastavovat, to cílení to taky vybere správné za mě a tak dále a tak dále. Podíváme se přesně na ten výsledek. Mám to v aktivních reklamách a teďka řekněme, že si chci porovnat více reklam, což vždycky doporučuji. Vždycky doporučuji pustit si aspoň 3 reklamy. Řekněme, že se mi líbí tato reklama. Cena vážně není jen číslo, neprojdete pod cenou, reálná cena nemovitosti v Jihomoravském kraji, zjistit cenu. Kliknu si na tlačítko schválit a vidím, že už mám zvolený rozpočet 500 Kč denně, protože ten rozpočet 500 Kč denně je na celou kategorii prodávajících. Čili neznamená to, že mě to bude stát dalších 500 Kč denně. Znamená to pouze to, že tato reklama se do toho systému přidá a bude se testovat společně s tou reklamou, kterou jsem pustil předtím. Takže rozpočet 500 Kč denně už mám, aktivní reklamu mám jako jednu na ty prodávající, Jihomoravský kraj si nechám, nechci to měnit a kliknu si schválit a spustit.
A během minuty uvidím tady níže v aktivních reklamách. Jo. Vidíme, že tady máme teďka už 2 aktivní reklamy a tak můžu přidávat i další. Další věc, co si ukážeme, nebo takto ještě. Vidím, že tady mám rozpočet, čili na prodávající 500 korun denně. Můžu si ten rozpočet zvýšit, pokud chci, aby mi chodilo více lídů a budeme se bavit přesně o těch rozpočtech, ale zhruba lead na prodávající stojí kolem 500 korun, někdy to je 200, někdy to je 700, ale počítejte zhruba 500. Takže pokud si dáte rozpočet 500 korun denně, počítám s tím, že mi přijde zhruba 7-10 lídů týdně. Pokud chci víc lídů, ta kampaň mi funguje, chci to navýšit, jednoduše si kliknu na spravovat kampaně a zvýším si rozpočet na 1000. Nebo pokud to chci samozřejmě vypnout, dám si 0. Tím pádem se to vyřadí z aktivních reklam, vrátí se to zpátky do draftu a kampaň mi neběží. No a teďka si ukážeme jednu věc, kterou podle mě byste měli dělat všichni makléři, co jste tady, a to je reklama na propagaci vaší nemovitosti. Za prvé, lidi, když uvidí propagaci vaší nemovitosti, automaticky si řeknou, jo, to je super makléř, ví, co dělá, a když mu dám nemovitost do prodeje, tak mi ji bude taky propagovat na tom Facebooku a na Instagramu a uvidí to víc lidí a prodáme za víc. To je jeden efekt té reklamy. Druhý efekt reklamy je samozřejmě, že prodáváte rychleji a za víc, reálně, protože vám chodí úplně nová cílovka, než chodí na portály. Jo? Takže já jsem si teda klikl znova trošku úspěchaně na vytvořit reklamu, vyberu si znovu na to, že jsem realitní makléř a tady si nebudu volit prodávající, ale zvolím si promo nemovitosti. A já vidím, že už z toho webu, který jsme zadávali v tom profilu, ten systém přečetl všechny reklamy, které mám v nabídce, všechny tyto 4 reklamy, co mám v nabídce, a já už si jenom vyberu, kterou chci teď zpropagovat. Čili kliknu si na tu první, vidím, že se mi tady načetlo video, které mám na webu, vidím, že se mi načetly všechny fotky, které mám na webu, no a já si teďka řekněme, že si chci vybrat to video, protože video je super, pokud ho mám, tak ho využiju. Pokud mám jenom fotku, vůbec to nevadí, no já si vyberu jenom fotku. I fotka funguje na sběr lídů a nachází kupující, ale já mám video, tak použiju video. Vidím, že tady mám už všechny informace o té nemovitosti, cenu, nic z toho jsem nezadával manuálně, všechno to za mě přečetla z toho webu a upraví ta moje aplikace právě tak, aby to fungovalo ve Facebooku. A teďka mám možnost ještě přidat cenu do inzerátu nebo ne. Já doporučuji tu cenu nedávat, dávat ji tam pouze v případě, že by opravdu se vám ozývalo hodně lidí, kteří nemají představu o té ceně a prodáváte třeba za vyšší cenu a chcete ty lidi trošku jako odfiltrovat, tak v tom případě se to vyplatí, jinak ne. Kliknu na vytvořit reklamu a teďka ten systém půjde a přetvoří ten můj inzerát z toho webu, tu nemovitost, a upraví přes AI tak, aby byla zajímavá. Nebude upravovat tu fotku ani text. Tu už máme, to je super. Tam chceme nechat ten profesionální vzhled. Ale upraví ten text, aby byl chytlavý, aby komunikoval přesně to, co lidi na tom Facebooku a Instagramu zajímá, aby byl zkrácený, protože nechceme, aby ta reklama zase měla, že jo, 1000 znaků a zkrátka to trošku zkrášlí. Obnovím si stránku a myslím, že by se mi tady měla už teď zobrazit nová reklama. Vidíme, že je tady, že právě tady. Mám tam vlastně proklik na moji stránku, takže jednak mi budou chodit lidi na můj web s tou nemovitostí a můžou tam vyplnit poptávku, ale zároveň si vyplní poptávkový formulář, jakmile kliknou na tuto reklamu. A vidím teda, že tady mám nějaký nadpis, mám tady nějakou zase udičku, chcete být, kde máte dost prostoru pro rodinu a zároveň vlastní terasu. Popisuju tady tu nemovitost, říkám tady nějaké výhody té nemovitosti a na konci samozřejmě říkám, že přijďte se podívat na prohlídku. Teďka se asi ptáte, nebo ještě, pardon, než si vysvětlíme ten poptávkový formulář, co se teda děje, když lidi kliknou na tu reklamu, pojďme si ukázat schválení této reklamy. Já si teda tady, stejně jak jsem schvaloval to na ty prodávající, si kliknu na tlačítko schválit a budu to chtít teda pustit do té mety, že jo. Co se týká promo nemovitostí, doporučuji vám nastavit si rozpočet klidně jenom 100 nebo 200 denně, protože ty lídy na ty nemovitosti na Facebooku, na Instagramu jsou levné. I když tam máte velký poptávkový formulář, tak se vám bude hlásit hodně lidí, protože o nemovitosti je zájem. A já si dám třeba, řekněme, 200 korun denně a kliknu si na uložit a schválit. A vidím, že
ta kampaň promo nemovitosti a prodávající jsou separované. Jo, takže já si můžu nastavit, mě tady běží reklama teďka na prodávající, kterou jsme si znovu spolu spustili na 500 a propagaci nemovitosti tady mám na 200. Takže když si chci upravit prodávající, upravím si prodávající, když si upravit promo nemovitosti, upravím si promo nemovitosti podle toho rozpočtu, který potřebuji. Jo, a mám to všechno v aktivních reklamách. Pokud si chci vypnout kampaň na prodávající, dám si 0 a zůstane mi běžet pouze propagace nemovitosti, čili můžeme klidně počkat ještě tady 10 vteřin, uvidíme, jak se ta reklama přesune zpátky do draftu. To je pro vás potvrzení, že už na Facebooku a na Instagramu nic neběží a že vám běží opravdu jenom ta propagace nemovitosti. Vidím, že jedna reklama už se nám odstranila. Rozpočet je tady 0, takže do pár vteřin se odstraní i ta druhá a zůstává jenom promo nemovitosti. A teďka, když chci pozastavit nebo vypnout i to propagaci nemovitosti, opět si tady nastavím buď 0, nebo si kliknu jednoduše na tlačítko stop a reklama se zastaví a celá kampaň se spustí na 0. Takže víme už, jak to funguje. Teďka důležitá věc, co se stane, když lidi kliknou na tu reklamu. Ti lidi si projdou přesně tím poptávkovým formulářem, který jsem vám ukazoval. Čili 10 otázek, které ten člověk musí vyplnit. Co se týká propagace nemovitosti, jakmile člověk klikne na reklamu o vaší nemovitosti, tam těch otázek je samozřejmě taky zhruba 10 a jsou trošku jiné. Neptáme se pochopitelně na to, jakou nemovitost prodává, tak po něm nechceme výměru a tak podobně, ale chceme po něm, aby nám potvrdil, že opravdu četl ten inzerát, aby se nám nehlásil nějaký prostě člověk, co jenom to prolítl a vyplnil lead. Kdyby ten člověk potvrdil v tom poptávkovém formuláři, že si nepřečetl ten text tomu inzerátu, tak vám ten lead už automaticky přijde jako diskvalifikovaný, abyste věděli, že se tím nemusíte zabývat. A pokud dá, že ano, přečetl jsem si veškeré údaje k nemovitosti, v tom případě už je to samozřejmě lead, který je kvalifikovaný a pro vás už je to jednodušší, že nemusíte jako volat úplně na všechny. Zároveň se toho člověka ptáme, jestli opravdu má zájem o prohlídku. Pokud dá, že ano, super, přijde vám lead. Pokud dá, že ne, tím pádem vám ten lead ani nepřijde, protože nechceme samozřejmě lidi, co se chce jenom pobavit, že jo. A potom samozřejmě se ptáme na pár dalších věcí, jako motivace k nákupu a tak podobně a tak podobně. Takže toto je reklama. No a teďka už víme teda, jak si vytvořit reklamu, jak si ji spustit a tak podobně. A teďka kam nám ty lídy budou chodit, že jo? Budou mi chodit úplně do té stejné aplikace, do sekce lídy. Tím, že vlastně SnapPrime je dodavatel technologií a partner Mety, tak já úplně na začátku, to je krok, který jsem vám tady neukazoval, protože trvá asi 10 minut, tak já úplně na začátku jakmile se přihlásím, si propojuji právě svoji facebookovou stránku se SnapPrimem. Tím pádem ta reklama může běžet pod mojí značkou, přímo pod mojí facebookovou stránkou, případně Instagramem. Máme tam 10krokový návod, jak pro ty, co už mají stránku, tak pro ty, co nemají. Je to opravdu velmi jednoduché, jsou to 4 kroky, které musíte během 10 minut udělat. Máme tam i kontakt na podporu, ale jakmile to propojím, díky tomu právě SnapPrime může pouštět reklamy za vás do Mety. No a zároveň vám bude sem do toho systému posílat ty lídy, které vám padají, abyste to zbytečně nemuseli hledat v Metě. Takže máte to všechno na jednom místě. Toto jsou lídy, které mi teda přišly z kampaní. Vidím, že tady mám teda jaký typ nemovitosti, typ reklamy to byl, na prodávající, na propagaci nemovitosti. Mám tady jméno, příjmení, telefon, e-mail a tak podobně. Když si rozkliknu detail, vidím tady všechny údaje o té nemovitosti, které mi člověk vyplnil v té poptávce. Dům, velikost, dispozici, stav nemovitosti, adresu. Dokonce i to, na jakou reklamu reagoval, protože už můžu jednoduše navázat na ten hovor. Dobrý den, pane Tomášku, vidím, že jste mi vyplňoval reklamu ohledně prodeje bytu v Jihomoravském kraji. Sedí to? Super, pojďme se domluvit na schůzce, abych mohl udělat přesný odhad na míru té vaší nemovitosti a můžeme se případně pobavit o tom, kolik byste za to dostal. Jo, jakmile se dovolám, nedovolám, označím si ten lead právě v této sekci, je to úplně jednoduché, CRM-ko, má zájem, nemá zájem v řešení, zavolat později, domluvená schůze, podpis a tak podobně, takže můžu v tom jednoduše pracovat. No a to je vlastně všechno. Vyplnil jsem si profil, spustil jsem si reklamu, no a teďka už mi chodí lídy a můžu zpracovávat. Já se teďka vrátím zpátky do prezentace. A toto jsou nějaké čísla, s kterými vy musíte počítat, protože ono to zní nádherně a je to nejlepší věc, co tady na trhu je a každý makléř to bude do roka používat, ale je potřeba počítat s tím, že Facebook reklama
Nefunguje. Nikdy nefungovala a nikdy nebude fungovat tak, že všechny lídy, co vám přijdou, jsou smlouvy. Jeden lead stojí zhruba 200 až 700 korun. Průměr je 500. Většinou to je míň, ale průměr je zkrátka 500. Pokud mi přijde 30 poptávek, já z toho získám 1, maximálně 2 náběry. S tím je potřeba počítat. Takže já si musím projít 30 poptávkami, abych získal 1 náběr. Jinak na konci tohoto webináře, který se blíží asi za 5-7 minut, budu mít hotovou prezentaci. Tady máme připravené nějaké otázky, které se lidi často ptají, takže hned na ně odpovím. A pokud máte jakékoliv dotazy, napište mi je do komentáře. Pokud je tam už máte, odpovím na ně za 3-5 minutek maximálně. Takže průměrná cena 500 korun za lead, odhad náběru z 30 poptávek 1 až 2. Takže já si musím opravdu projít 30 poptávkami, abych se dostal k tomu náběru. Bez toho, aniž bych obvolal 30 leadů, nikdy nenaberu. Pokud jo, tak je to matematicky strašně nepravděpodobné a je to, jak kdybych prostě vyhrál tak trošku jako nějakou sázku na fotbal na kurz 10:1. Asi tak pravděpodobný je, že mi z prvních 2 kontaktů rovnou klapne prodej. No a ale to, že mi padne z těch 30, to už je vysoce pravděpodobné, protože tam už je ten vzorek dostatečně veliký. No a Facebook je aukce. Jo, takže čím víc makléřů tam je, tím víc samozřejmě stojí ten náběr a já musím počítat s tím, že makléř průměrný v Česku je úplně v pohodě s tím dát 10 000, 15 000 korun za jednoho klienta. To znamená, že i mně vlastně ten náběr, i když mám tu reklamu správně nastavenou, bude stát kolem 7 až 15 000 korun. Znovu je málo pravděpodobné, že dám do reklamy 2 000 a získám okamžitě náběr. Pokud se mi to stane, nebude se mi to opakovat 10krát. Jo? Nestane se, že bych dal 10 000 a získal bych 5 náběrů. To je prostě za mě nemožné. Ale to, že dám predikovatelně 15 000 a získám náběr, to už je velmi pravděpodobné. A to je to, co nás zajímá, nějaký systém, který funguje dlouhodobě. Takže investuju 15 000 do reklamy, získám 1 až 2 náběry. No a jsou tady nějaké zásady, které musíte kterými se musíte řídit, jinak to zkrátka nebude nikdy fungovat. V první řadě musíte volat do 24 hodin v ten pracovní den. Ty lidi jsou samozřejmě jenom vaše. Jo? To, že vám někdo vyplní poptávku pod vaší facebookovou stránkou, pod vaší reklamou, nikdo jiný k tomu nemá přístup, to je váš lead. Ale ten člověk srovnává více makléřů. On může vyplnit poptávky u 2 dalších firem. A ten, kdo se mu ozve nejdřív, si nejdřív začne budovat tu důvěru. A ten, kdo dá naopak největší péči na začátku, ten vyhraje. Takže volám co nejdříve. Ideálně už po schůzce, jako udělám si 2krát denně slot, sednu si k počítači v kavárně, projdu si ve SnapPrimeu lídy, co tam mám nové a volám. Zároveň, pokud se nedovolám jednou, obzvlášť teď v létě, tak to neznamená, že ten lead vyhazu do koše, znamená to, že si zkrátka zaznačím, že jsem se nedovolal a zítra to zkusím znova. A budu to zkoušet až do té doby, než se nedovolám minimálně 4krát. Zároveň doporučuji, jakmile se nedovolám jednou, okamžitě napsat SMS-ku, ten člověk už o vás bude vědět. Zároveň SnapPrime za vás vždy pošle e-mail, hned jakmile ten člověk vyplní lead, takže vy si vlastně v tom profilu nastavíte, jaký e-mail chcete, aby těm lidem chodil. Pardon, to je věc, kterou jsem vám zapomněl ukázat, ale je to zkrátka jenom to, že tam zadám dobrý den, děkuji za vyplnění poptávky a potom obsah toho mailu, dobrý den, děkuji za vyplnění poptávky, budu vás kontaktovat do 24 hodin, zatím se podívejte na moji webovou stránku. Toto si vyplním ve SnapPrimeu a hned, jakmile lead vyplní můj poptávkový formulář v reklamě, automaticky mu dojde mail. Takže já už volám na lead, kterýmu jsem poslal mail, nějakým způsobem o mě může vědět a teďka s ním jdu pracovat dál. Ale ten mail je málo, jo? Jako to je super představení, ale i když neznamená to, že ten člověk jako vás na 100% vnívá. On vám zatím vyplní jenom reklamu. Takže i tak ho musím nahánět do té doby, než mi to nevezme a tam si začnu budovat tu důvěru. A pokud se nedovolám jednou, okamžitě posílám i SMS-ku. Zároveň, pokud volám na lead, neznamená to, že volám nějaký studený kontakt. Já volám na člověka, co mě vyplnil poptávku. On reaguje na mě. A na to můžu navázat a využít to samozřejmě v moji výhodu. Takže začnu volat a rovnou to navážu na tu reklamu, jak jsem vám říkal. Dobrý den, reagoval jste na tu a tu reklamu, sedí to,
Ano, sedí, my s manželkou zvažujeme prodej, blablabla. Jo? Zní to úplně jinak, než kdybyste volali na cold call a začali mu nabízet nějakou schůzku. Zní to jednoduše tak, že on reagoval na vás a vy si jenom konfirmujete, že to sedí. A první odpověď musí být vždycky ano. Což byla právě v tom modelu, kdy já si konfirmuji, jestli opravdu reagoval na moji reklamu. Tenhle systém funguje samozřejmě spoustě makléřům. Jsou makléři, co přesto prodávají nemovitosti, například Pavel Dufek, to je vlastně makléř, který si pustil reklamu. Po 20 letech se mu ozval kamarád, s kterým 20 let nemluvil a řekl mu, viděl jsem reklamu, že prodáváš lidem nemovitosti, já teďka prodávám byt, chtěl bych to s tebou probrat. Tak Pavel okamžitě nabral první nemovitost. To je sekundární efekt, nebo ne první, ale první z té Facebook reklamy. To je samozřejmě ten efekt, který vám udělá už jenom to, že vás lidi vidí v té lokalitě. Oni se vám jednak hlásí lidi, kteří chcou samozřejmě vyplnit lead, chcou nějakou konzultaci, chcou nějaký odhad, z toho si budou tu databázi, super, ale můžou se vám ozývat i lidi, kteří vás prostě jenom vidí a líbí se jim, že to děláte, líbí se vám jejich prezentace, někdy o vás už slyšeli a teďka se vám ozvou. Nemusí vám ani vyplnit tu poptávku, oni vám můžou i zavolat. Další super úspěch je, že Jolana Krajčová, které visely 2 roky, visela usedlost vlastně za Brnem, čili nemovitost s větším pozemkem, 2 roky na S-realitách, potom to dala na Facebook přes Sneprime, vidělo to 5000 lidí, dala do toho 1000 a získala okamžitě mladý pár, který si to koupil. A pak už mi volala, říká, Matěj, na tom Facebooku je úplně jiná cílovka než na těch portálech. Okamžitě prodáno. Taky efekt, který prostě přes ty portály nezískáte. Nehledě na to, že to je super reference pro vás a pro další lidi, s kterým budete prodávat nemovitosti v budoucnu. Zároveň to funguje na hypotéky, viz případ Davida Svobody. A teďka vlastně vy máte 3 cesty, kterými se můžete vydat a spousta z vás už ví, že ta AI aplikace je prostě budoucnost a v podstatě je to jediná cesta, která tady bude za pár let. No a ta běžná agenturní cena toho, co jsem vám tady dneska ukázal, je zhruba 38 000. 25 000 měsíčně by vás u normální agentury stála správa a optimalizace kampaní v Metě. 10 000 měsíčně by vás stála tvorba reklamních formátů na sběr leadů. A 3 000 měsíčně by vás zhruba stála IT integrace, nějaké notifikace, CRM a podobné věci. No a Sneprime v běžné hodnotě stojí 5 000, takže asi 8 té ceny, kterou byste platili agentuře. A na tomto webináři já dávám speciální slevu, která je nějakých 1700 měsíčně, 5 000 rozloženo do 3 měsíců a vy jste schopni ten software začít používat už jenom za 3300 korun měsíčně, čili méně než 10% toho, co byste zaplatili agentuře. Takže to, co mě agentura stojí za rok, mě Sneprime stojí za měsíc. Jo? A to je ten efekt toho AI, který se aktuálně rozšiřuje do všech odvětví a kdo na to naskočí nejdřív, samozřejmě vydělá nejvíc, protože vám zůstanou ty peníze, co můžete dát do té Facebook reklamy. No a v této slevě, kterou já dávám vlastně na tomto webináři, vy můžete dostat 3měsíční předplatné už jenom za 10 000 na 3 měsíce. Ještě jednou shrnu, co ten systém umí. Jednak mi to vytvoří funkční reklamy na sběr leadů, které použiju do Mety, čili do Facebooku a do Instagramu. Je tam více konceptů, odhady zdarma, konzultace zdarma a vždycky to využívá tu moji unikátní výhodu, takže jednak to funguje na sběr leadů, ale druhak to buduje důvěryhodnost, protože ta reklama je tak trošku i o mně. Zároveň vám to vytvoří poptávkový formulář ke každé reklamě, 10krokový, který odfiltruje tu špatnou cílovku, aby vám chodily kvalifikované poptávky. Zároveň ten systém za mě tu reklamu zveřejní do Mety, pustí mi tu kampaň v té Metě, aniž bych do té Mety musel kdykoliv chodit. Tu agenturní práci to dělá za mě. Zároveň to najde správné publikum, to znamená cílení v Metě, taky to kompletně udělá za mě. Taky nikdy nemusím do Mety. Zároveň to optimalizuje tu moji kampaň 24 hodin, 7 dní v týdnu. Stará se to o tu reklamu, vypíná to reklamy, které nefungují a propaguje to pouze reklamy, které fungují nejlépe. No a zároveň mám všechny lídy na jednom místě. Takže všechno, co pozbírám na Facebooku, mám přehledně v jedné aplikaci Sneprime. No a mám tady garanci,
protože je to vlastně pro ty, co jsou na tomto webináři, za těch 43 minut zhruba, co ten webinář běží, jste se naučili velkou spoustu věcí a pokud nenaberete nemovitost za 3 měsíce, vrátím vám celých 10 000 korun. Je to z toho důvodu, že to podle mě není možný. Není možný, abych udělal to, co jsem vás tady dneska naučil a nenabral. To je, jak kdyby 1 + 5 bylo 86,5. V mým vesmíru to není možný. Musím tam ale být nějaká férová dohoda, aby to fungovalo. Což zase navazuje na to, co jsem se vám tady dneska snažil předat. V první řadě musíte volat do 24 hodin v pracovní dny. Zároveň musíte investovat aspoň 500 korun denně do té reklamy. Protože pokud do toho dám 100 denně, no tak jako možná naberu, ale tak jako za ty 3 měsíce, že jo. Zároveň musím na všechny lídy volat aspoň 4krát. Pokud se nedovolám jednou, zvlášť teď v létě, lidi jsou na dovolené, že jo. Takže já potřebuji volat víckrát, než ten člověk se z té dovolené vrátí, než se na mě udělá čas, než si udělá mozkovou kapacitu, než skončí v práci. Takže vždycky volám 4krát. No a pokud budete opravdu dodržovat tyto 3 podmínky, zkusíte ten systém využívat 3 měsíce a nenaberete, vrátíme vám celých 10 000 korun. No a zamyslete se, pokud by během 3 měsíců jste nabrali 1 až 2 nemovitosti každý měsíc, zároveň byste ušetřili 30 000 měsíčně za agenturu, která ti posílá často i sdílené lídy. A nikdy byste nemuseli řešit metu. Vyplatila by se vám investice 3 000 měsíčně. Zároveň pro všechny lidi, co jsou na tomto webináři, tam dáváme takové bonusy, které se vám odkryjou, jakmile se tam přihlásíte. Je tam vlastně mini bonus. Jak si udělat profesionální realitní web přes AI za 30 minut. Je to 10minutový minikurs. Kdokoliv, kdo nemá web, nebo si chce vytvořit nový web, kde bude mít nabídku svých nemovitostí, je tam bonus jak na to, přes AI, zdarma. Zároveň je tam minikurs na video marketing, je tam 30 hotových skriptů, které můžete okamžitě začít používat pro náběry. Čili pokud chcete dělat video marketing nebo o tom uvažujete, určitě tento minikurs je pro vás zajímavý. A je tam strategické konzultace se mnou. Je to vlastně 30 minut, kde se můžu podívat na váš marketing, s čímkoliv vám poradit. To jsou 3 bonusy, které vy uvidíte v této sekci bonusy, hned jakmile se přihlásíte do aplikace. Nikdo jiný to nevidí, jsou to bonusy z webináře a máte to právě proto, že jste tady se mnou strávili tuto hodinku. Tato nabídka platí pouze 24 hodin, to je samozřejmě ten háček, který tam je. No a spoustu lidí teďka tím, že jste na dovolené, chcete začít, ale nechcete začít dneska, protože se vám to prostě nehodí. Takže nevadí, když si zakoupíte dneska předplatné a napíšete mi na tento e-mail info@snapprime.com, tak já vám manuálně posunu ten start na datum, které vám vyhovuje. Tím pádem si zachováte tu slevu těch 5 000 a můžete začít to 3měsíční předplatné ve s vámi zvoleném termínu. Jo, takže zaplatím dneska 10, napíšu na e-mail, Matěj, chci začít 15. září a my vám posuneme ten start na 15. září nebo na jakékoliv jiné datum, které chcete a ty 3 měsíce vám začnou běžet právě od toho data. Takže toto je ta extrémně výhodná nabídka, kterou dávám jenom na tomto webináři. snapprime.com/webinar. Já vám tady zároveň do komentářů pošlu odkaz. A můžete jít a využít to. A hned se pustíme na, je to teda shrnuto, je to sleva 5 000 korun, je to 3měsíční předplatné za 9 997 korun. Když si to koupíte dneska po 3 měsících, vám ta sleva doživotně zůstává. Jo? Čili pokud zrušíte samozřejmě předplatné kdykoliv během 3 měsíců, předplatné se vám neobnovuje, pochopitelně, ale pokud budete pokračovat, ta sleva 5 000 měsíčně vám zůstává doživotně. Jo, čili přenáší se i o těch dalších období. Teďka je prostor na vaše otázky, čili já půjdu postupně na otázky, které vidím v chatu. Kdybyste jakékoliv měli, klidně je tam hoďte, pokusím se na ně odpovědět a zároveň potom projdu ještě nějaké často kladené dotazy, které tady často míváme na těchto webinářích. Michal se ptá, jestli je SnapPrime v prohlížeči nebo i aplikace pro iOS. Je jak v prohlížeči, tak v telefonu, ale ne přes aplikaci. Je to normálně
Když si dám na telefonu snapprime.com přihlásit se, tak je tam rozhraní úplně stejně, jako ho máme na webu, tak je optimalizovaná samozřejmě pro telefon. Takže máme mobilní aplikaci, jenom je v prohlížeči. Takže to je super v tom, že když třeba nemám s sebou počítač na schůzky, otevřu si normálně Snap Prime, vyjedu si lídy, klik, zavolám a hotovo. Toto jsem právě teď řešil, po 3 měsících vám ta sleva zůstává, samozřejmě je to předplatné, můžete kdykoliv zrušit během těch 3 měsíců a nebude se obnovovat. Jak funguje propojení s Facebookem? Ve Snap Primeu napojíte vlastně svoji facebookovou stránku a reklamní účet. Pokud tyto věci nemáte, máme tam jednoduchý návod na to, jak to propojit. Je to na 10 minut, zvládne to každý. A pokud tyto věci nemáte, jak říkám, s asistencí Snap Primeu, pomocí videonávodu, přímo v aplikaci, to uděláte za 10 minut. Kdybyste se kdekoliv zasekli, je tam telefonní číslo na podporu a e-mail, kam můžete kdykoliv zavolat a kdokoliv vám může pomoct. Zvládnu to i bez zkušeností s marketingem, ano, a to je vlastně přesně ten důvod, proč Snap Prime vznikl. Vy neklikáte nic v metě, nevymýšlíte žádné texty, nevymýšlíte žádné grafiky, jednoduše si vyberu cíl, na který chci cílit, schválím si tu reklamu, kterou mi to vyplivlo a volám na lídy. Prohlížeč není aplikace, to je jen mobilní verze, jak dostanu notifikaci o lídu. Je to desktopová aplikace, čili jako asi se chápem, nebo asi nechápu otázku, ale asi si rozumíme, zkrátka je to optimalizované webové rozhraní normálně v telefonu. Jak dostanu notifikaci o lídu? Notifikace mi dojde na mail a zároveň to uvidím samozřejmě ve Snap Primeu. Jo, dojde mi na mail například, došel mi nový lead na prodávající, klikni a zobraz si detail leadu a to už vás dostane přímo do aplikace. Kolik potřebuji investovat do Facebook reklamy? Moje doporučení je investovat aspoň 500 Kč denně, čili těch 15 000 měsíčně, které mi můžou udělat ten 1 až 2 náběry. Můžete investovat i míň, jsou makléři, co investují ve Snap Primeu 200-300 denně. Je to v pohodě, jenom počítejte s tím, že ten přísun leadů samozřejmě nebude takový, jako by byl, kdybyste měli 500. Proto moje doporučení je 500. Pokud máte peníze a chcete reinvestovat, nejste úplně na začátku, tak doporučuji 1000 denně, úplně bez problému. A co se týká propagace nemovitostí, tam stačí ten rozpočet dát trošku méně. Jo, tam stačí 100-200 Kč, lídy na propagace nemovitostí stojí kolem 50-100 Kč. Za dlouho vidím první poptávky. Kampaň se rozjíždí během prvních 2 dnů, ale reálně ty poptávky můžu vidět už ten první i ten další den, ale s rezervou počítejte do 48 hodin od spuštění. Může se stát, že mi jeden den přijdou 3 lídy a může se stát, že mi další den nepřijde nic. To je úplně standardní. Jo, zase jde vždycky jenom o to, kolik lídů mi přišlo v 7 dnech. Podle toho já se můžu řídit, jestli ty kampaně fungují nebo ne. Tohle jsem teďka odpověděl. Jaký je rozdíl proti agentuře nebo kupovaným lídům? Obrovský. Samozřejmě úplně jako asi takový, jaký je jako oceán mezi Evropou a Amerikou. Prostě úplně gigantický rozdíl. Za prvé, ty lídy jsou jenom vaše. To znamená, je to pod vaší značkou. Není to pod žádnou značkou nějaké firmy, co sbírá lídy. Takže děláte reklamu sami sobě. Zároveň vyplatíte zlomek ceny. Agentura stojí 25, 30, 35 tisíc měsíčně. Snap Prime stojí 3 měsíčně. Takže enormní rozdíl. Tomáš se ptá, webinář jsem sledoval jedním okem, ale zaujalo mě to. Mohu poprosit o link na 14denní zkušební období zdarma. Nejsem makléř, ale investor do nemovitostí a rád bych si systém vyzkoušel pro prodej mých nemovitostí. Zkušební období zdarma rušíme. Už ho nebudeme bohužel dělat, protože 14 dnů je málo. Vy potřebujete minimálně, jakože nejspokojenější klienti Snap Primeu jsou ti, kteří to dělají 3 měsíce, kteří si koupili předplatný na 3 měsíce. Makléři, co si zkusili 14denní období zdarma, často dopadnou tak, že si během těch 14 dnů bohužel ani tu reklamu nespustí a když si ji spustí, tak jim přijdou 2 lídy, na základě 2 lídů si udělají obrázek a pak to vypnou. Takže takový klienty bohužel jsme rozhodli, že už prostě nemá cenu obsluhovat a je to vlastně ztráta energie pro všechny. Takže na to, abyste opravdu pochopili, jak Snap Prime funguje a nechcete si platit třeba to předplatné na 3 měsíce,
kupte si normálně snapprime.com/plány, já to tady pošlu, pro ty, co nechcou se zavazovat na 3 měsíce. Normálně si zkuste zkušební období na měsíc. Stojí to 3 000, je to úplně ten nejnižší plán, ale jednoduše si to otestujete. Je tam teda nějaký limit, je tam jenom 15 reklam měsíčně a maximální rozpočet 500 Kč denně do Facebooku, ale pokud nechcete se zavazovat na 3 měsíce, chcete si to zkrátka jenom vyzkoušet, jenom se dostat do té aplikace, normálně si tady vyberte ten základní plán jenom za 3 000 měsíčně a otestujte si to. Pokud bych to chtěl zkusit a budu mít web hotový za 1 až 3 týdny, jde to spustit později, i když nevím přesné datum, jen orientační. Je to úplně bez problémů. Funguje to tak, že my vám vlastně, když teď si vytvoříte účet, zaplatíte teď, napíšete mi na info@snapprime.com. Já vám tady všem ten info mail pošlu, abyste se mě mohli obrátit. Tak mi tam normálně napíšete: Matěj, koupil jsem si teďka předplatné a chci, aby začalo až za měsíc. Jo, nebo mi napíšete zase za měsíc: hele, chci, aby to předplatné začalo prostě 1.10. Nebo mi tam klidně napište: hele, teď jsem zaplatil, chci ten start posunout a dám vám vědět, kdy. My okamžitě, jak nám to napíšete, to předplatné pozastavíme a podle toho data, které nám dáte vědět, ať už teď nebo později, tak ho zase obnovíme a tím se vám spustí ta 3měsíční lhůta. Doufám, že jsem oběma odpověděl, že to dává nějak smysl. Jaký je rozdíl oproti ChatGPT? ChatGPT vám napíše vlastně jako text, to je sice fajn, ale nikdy vám nepostaví celou tu kampaň, nepostaví vám reklamu, nepostaví vám poptávkový formulář, nezacílí vám tu kampaň, ani vám ji nepustí do mety. Zároveň SnapPrime je extrémně zajímavý v tom, že on se učí z dat všech makléřů, co to používají, a zároveň z x tisíc dalších reklam, které fungovaly nebo nefungovaly v metě. Jo, takže vlastně den ode dne ten systém vám bude dávat lepší a lepší reklamu. Na rozdíl od ChatGPT, který je v tomto statický a dělá tu reklamu pouze podle toho, co si myslí, že se vám bude líbit jako odpověď. Takže výstup té reklamy je zkrátka 10krát efektivnější na náběr. Jak funguje garance vrácení peněz? Je to úplně jednoduché. Pokud, jak vrátím klidně ten slide zpátky, jak tam máme vlastně ty pravidla, pokud budete volat do 24 hodin na lídy, pokud budete investovat 500 Kč denně po celou dobu toho 3měsíčního předplatného a budete volat na lídy aspoň 4krát, dokud se nedovoláte, vracíme vám celých 10 000. A v systému samozřejmě uvidíme, jak vám ty kampaně běžely a jak jste na ně volali. Mám další otázky, kam se můžu zeptat. Napište mi otázky do chatu. Už několik jsme jich odpověděli, takže já doufám, že jsem vám dneska předal to nejlepší, co jsem mohl, a že spousta z vás téhle příležitosti využije, protože pokud budete první, využijte z toho nejvíc. To je úplně jednoduché. Takže pokud nemáte žádné jiné dotazy, strašně vám děkuji, že jste dorazili. Moc jsem si to s váma užil. Děkuji i za všechny otázky, co jste napsali, a strašně se budu těšit na spolupráci. A využijte to, protože pokud to využijete, budete mezi prvními v Česku. Když si zkusím starter a za měsíc budu chtít pro, dostanu i tak cenu dnešních 24 hodin? Ne, od toho je těch 24 hodin. Pokud budete chtít přejít na měsíc, není garantováno, že budete mít tu dnešní slevu. Ta platí momentálně na 24 hodin. Stejně jako ty bonusy, které dávám z webináře. Takže pokud vám to dává smysl, pravděpodobně vám intuice nelže a měli byste jít do toho. A pokud si to chcete jenom vyzkoušet, úplně bez problému, zkuste si ten starter na začátek. Já sem pošlu znova tento odkaz, kde je právě ta nabídka z tohoto webináře pro ty, co to využijou. A to bude z mojí strany dneska všechno, tak děkuju moc, těším se na spolupráci s každým z vás a
moc vám držím palce do této nové etapy, ať to zvládnete, ať to využijete na maximum a ať jste úspěšní. Tak díky moc a přeji hezký zbytek dne. Nashledanou.